Máme tu všetko, aj klimatizáciu nám dali. Moon Cafe. Pekné miestečko to je. Zajímavý volom. Jo. No, ešte dneska a zítra už 29. vedeme spátky do Hurgády. Je tu horko, je tu víc tepla než v Hurgáde. Hello. What? Where? Czech Republic. German, sprechen Sie Deutsch? No. Very well. It's good, welcome. This is I work here. Yes. How are you? Flat for rent for people. Yeah. So how much for one night? One night I call this is the manager. Then we have another place for swimming pool, hotel here. Yes. I don't have. If you come in, take care. If you come, excuse me, you sit in the reception. The reception I took. Yes. Reception. Yes. No, understand. Flat, mini flat. Yes. For the flat. If you come, this is flat. 20. Take one night or two night. Look. Or pocket. Then I call the manager. Flat for the English woman. Here German. English woman. Yes. German woman, married Egyptian. You take rent the flat. Okay. Phone the manager, the place. I tell you how much. Okay. I Understand. work here in the garden. Garden. Yes. What's your name? Attila. Ansel, welcome. And you? Jana. Anna, welcome. Ahmed. Shukran. Afwan. I work. Nice to meet you. Yes, can you come sit in the reception? Here. I want to talk to you. Here, reception. Yes, reception. Yes, excuse me. To the garden, to the right. Yeah. Where are you going now? Well, the No. Tak i takovéhle věci se tu dějou. Tak ve finále to vyklouzlo z něho, že je nemocný, že ho operovali, že aspoň nech mu dám 100 liber. No tak, a takových lidí potkáte tu stovky. A to věřte mi, že já to nepřeháním. Stovky tu, že potkáte. Stovky takovýchhle lidí, tak to byste za chvíli přišli na mezinu. A to se nedá. A že ať potom dám cigarety. Tak jsem vytáhnul Marlborky, že ať mu dám celou krabičku. No tak to je neskutečné něco. Toto jedno mi vadí na Egyptě. Toto jedno. Že jsou... Já nechci být... Lá, šokran. What? Tuk-tuk Ferrari. Ferrari. I know. Lamborghini. Yeah. Madame Tuk-tuk. لا. Number me telephone لا. Okay, šokran. Nedají človeku pokoj, proto sme si pořídili skútra, protože sedneme si na skútre s manželkou a proste víme, že máme pokoj od nich. Lebo inak vám pokoj nedají. A toto mne nejvíc štve. A teď mě můžete zdehonestovat, anebo říkat, že oni jsou chudí, já to chápu, že jsou chudí, ano. A že tu nevydělají tolik, co my v Evropě, ano, i to pochopím.
Ale proč neumí na jedno slovo, když řeknu, že ne, tak dám tomu člověku pokoj. Nechápu to. To neumím pochopit. Snažím se to pochopit, ale nemůžu to pochopit. Protože to se nedá pochopit. No. Takže ty nadšenci, co nám závidí, že tu žijeme v Egyptě, tak jo, treba si to vyzkoušet, no. A uvidíte. Tu je samozřejmosti, že jsou to dvojí ceny. Jedna je pro ně, tam levnější, a druhá automaticky uvidí bílý ksicht, to je dvojnásobek. Možná i trojnásobek. Jo. Takže já říkám, ti, kteří závidí nám, že tu žijeme, anebo teď do videa dáte, že tak prostě, že nikdo vám tam nekázal, abyste tam chodili. No věřte mi, že kdybychom to věděli, že to jsou tu za lidi, tak určitě bychom sem nepřišli. To je na beton. No ale prostě je to takový systém. Obchodákách, jak mají normální pošle. Ja, Všem možným. samozrejme. Lá, šokran. Chceš džus? Pomerančový. Tu oranžu. Šokran. Takže asi tak, no. Já říkám. Šokran. Ta fája... Aha. Takže asi tak, no. Já říkám, že... Tady je to ještě horší než v tom. No, ano, a ještě v Luxoru je to mnohem horší než v Hurgádě. Tam to aspoň respektujou, jo. Jo. Řekne, šokran, ale tady prostě budou ovlivňovat pohádkama a... Jo. I my jsme si mysleli, že tu hodně věcí zjistíme než se sem přestěhujeme, ale věřte tomu, že to nezjistíte. To zažijete až na vlastní kůži. Se uskromníme, koupíme si sklenici džusu a oni hned flašku celý láhev. Jo. Tak jako potom, kde to je. Jo.